Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Far Cry 5. No a momentálně se nacházíme na místě, kde by měl být náš zvířecí spojenec, takže se jdeme mrknout, jestli se někde tadyhle v tomhletom stanovišti nachází. Zatím to teda vidím dva odstřelovače nebo jednoho odstřelovače a prostě dalšího týpka tamhle na té střeše. Takže tak, nebo teďka momentálně na tom mostě, no, uvidíme. Tak, ruci. Tadyhle je taky někdo, tak, fajn. A vypadá to, že už se o něčem ví, nebo ne. No, nejsem si jistý, ale ještě teda úplně tušení nemají. Tak, to snad zkusíme nějako vyřešit. Tak jo, kruci, kde po mně jdou? Tak jo. Hezky opatrně, zatím ještě neví přesně naší pozici. Tak fajn, tady dokonce i safe. Tak jo, no. Teďka už to ví. Tak dobře, odpálit, ještě tebe. Tak fajn, super a vypadá to, že... Můžeme asi, sakra, oni to mají ještě nějakýho čokla. Že už asi můžeme jít, kruce, já tady ještě vypáčím ten safe. Tak, když to mám hotový a nemusím se zde vracet. A pojďte hoši, jdeme na to, sakra, kdo je tady ještě, ha? Opět nějaký pes? Tak jo, vypadni. Tak, tohle to máme. Ještě nějaká ta mapka, tohle to si vyberu, díky za všechno. A pojďte vy ostatní, tak dobře. Zničený, hele, kde mám to, kde mám ty vrhací kudly, tadyhle, kde seš, ha? Ještě je tady vrtulník, samozřejmě. Tak, polek dolů, sráči. Wow, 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 wow. Tak jo, chů, tohle bylo taky těsný. Tak jo, ještě ty tam seš. A ty. Tak, fajn. Kruci, ale zase tohleto. Tak, jo, ukaž se. Tohle to by bylo. Tak, ještě tamhle nějaký vozidlo. Tak, kruci, asi to vyřešíme. Chtěl jsem říct výbušninou, ale tu jsem zrovna neměl úplně ekvipnutou. Měl jsem tam hozený ten vrhací nůž, sakra. Jo, tady ještě jde. Tenhle. A ještě tady bude někdo, kdo chce dělat problémy, že jo. Tak, brzo zjistíme asi, kdo to bude. Tak, tadyhle jsou dva. Tak, jeden. Druhý. A třetí se nachází kde? Sakra, dívejte se na tu sošku. Tak, skvělý. Ale potřebujeme ještě... Ještě toho třetího, jo, tamhle. Tak, počkejte, hoši. Dobito. A je to hotový. No, tak fajn, osvobozeno. A teďka ještě, kde se nachází? No a už jdou po nás. Tak, fajn, skvělý, jdou po nás s tím, že tadyhle ještě někde ten.
training those wolves to cause hell. And they've been shipping those crazy wolves all the way to the old lumber mill to keep an eye on prisoners. Now, we had a bear here named Cheeseburger. Bit of a local celebrity, actually. Had a soft spot for Chad's barbecue. But he got the diabetes, so we put him on a liquid salmon diet. Anywho, Colt tried to take him, so I set him free. Last I heard, he was causing all sorts of mayhem. Someone should go find him, make sure he's all right. Grab some salmon from the pond ahead of time, though. Then feed Cheeseburger that salmon, and he'll be eating out of the palm of your hand. No tak fajn. Na to rozhodně mrkneme. Tak, dostaňte se na rybářský místo. Ale asi až později. Jasný. Forgotten what it is to be strong. You know, our heroes used to be gods. And now our heroes are godless, weak, feeble, diseased. We let the weak dictate to the powerful, and then we are shocked to find ourselves adrift. But history knows the value of sacrifice. Of culling the herd so that it stays strong. Over and over, the lives of the many have outweighed the lives of the few. This is how we survived, and we've forgotten. And now, the bill has come due. Now, the collapse is upon us. And this time, the lives of the few outweigh the lives of the many. And when a nation that's never known hunger or desperation descends into madness, we'll be ready. We will call the herd. We will do what needs to be done. Tak, fajn. Jde se na to. Tak, dobře, vezmeme si tuhletu zbraň. Tak jo, sejmeme hezky vás a... Teďka kudy má, aha, tadyhle. Nejsem si jistý, ale vyzkoušíme tuhletu cestu. Tak, fajn, jakou stranou, ha, touhletou. Tak, dobře. A ty seš dole, hele, tohleto je cool. Tyhle ty sekvence. Tak, fajn. Hele, na tohle si asi vezmeme tuhle tu uzinu. Tak, dobře. Tohle to by bylo, ještě tamhle je někdo. Tak, fajn, za to sejmutí vždycky dostaneme. Dostaneme asi nějaký čas navíc, že jo? Tak, fajn. Dobrý, tohle to by bylo. Hele, já tady asi půjdu rovnou na to schodiště, aby jsme to měli o něco rychlejší, tak jen pojďte. Tak, tohle to je ono, teďka asi tadyhle. Tak, fajn, super, tenhle ten... Tahle ta budova, tyhle ty prostory a všechno. To bylo cool, tohle bylo rozhodně cool. Christ, it's Sully. When did they get him? Why are we even bothering with this? They're all dead. Check him anyways. Why am I all stuck on corpse duty? Holy shit!
Gwen. Walker, go truck. Yes, sir. Oh, my God. I'm so sorry. Give me a hand, kid. Eli, is this? Yep. What the fuck is the deputy doing here? Jacob took a shine to him, same as us. You're gonna be okay, hero. Whitetail's got you now. We're bringing him back to the wolf's den? Where else? Tammy's not gonna like this. Don't worry about Tammy, she'll be fine. Are you out of your fucking mind? Now, hold on. Weedy and I agree. Well, you agree. Whoa, whoa, whoa. I was at best an impartial observer. This is stupid. And this is dangerous. You both know better. What was I supposed to do? Leave him to die. Tammy. They've been in that room for God knows how long. I've seen what it does to people. You haven't. You can't trust this one. That's what everyone said about you. But luckily, I didn't listen. This is not up for discussion. We need him. That's all there is to it. Understand? You're right. She took that real well. Out! I didn't even do anything. I meant what I said. We need you. Let's get you some rest. Hey there. Hey man. No, tak fajn. Vypadá to. Vypadá to, že jsme se konečně probrali, nebo spíš. Teďka probudili a hezky jsme si odpočinuli od toho, co jsme museli prožít. Tak fajn, hele, je tady někde východ. Nejsem si jistý, ale tady je to všude prázdný, kruci, tadyhle nějaký doupě. No, dobře, probudili jsme se teda tadyhle s tím, že není dostupný momentálně rychlý cestování, no, tak tohle je teda super, ale co já teďka tadyhle budu dělat dole, ha? Been trying to track you down, deputy. Dutch speaks highly. Look, I'll get right to it. I know what you did down south. You got the father thinking twice now, and that's good for us. We're bleeding bodies up here. No two ways about it. I don't know if we'll be able to hold out more than a week at this rate. Times are desperate, to say the least. I'm trying to get some footholds back, so I sent a handful of whitetails out to sabotage the visitor center. The cult's been using it as a depot for that bliss shit. But our guys walked right into a fucking trap. They've been taken hostage and we're up against the clock. If I just send another group in there, we risk losing everything. But you, you're something that cult ain't expecting. You're the only one I got around here who can handle this, Depp. Only one I trust to handle this. I'm counting on you. You'll need to go in quiet. Cult gets wind you're around, they're liable to kill our people. There's a bow on the table if you need it. Get our people back, Depp. Good luck. Tak, fano, ten luk bysme možná mohli vzít, sakra. Takže to asi vezmeme a je to někde tamhle. Místo té broky, takže bychom to vzali, asi jo. Takže tak, tadyhle je další mise, tadyhle je další mise, kruci, těch misí tady je. Těch hlavních, no konečně máme otevřený ten bunkr. Tak jo, asi rovnou vyrazíme.
Vyrazíme tadyhle, OK, ty mířidla jsou celkem v pohodě. Tak, já si tadyhle rovnou vezmu už i nějaký ten vrtulník. Tak tam můžeme co nejrychleji dolítnout. Tak, fajn. Tohle by bylo, civilista zachráněný a tohle to je tadyhle. Tak jasný, tohle nic není, tamhle je někdo vevnitř. Tak jo, jdu na to, sakra, kdo je ještě tadyhle? Jo, tenhle ten mě vidí, jasný, ten co tam mlátí do toho zajatce. Tak, dobře, tady si nosíte hezky nějaký zásoby, jo? Tak jo, sviňáci. Jdeme na to. Tak, fajn, potřebujeme se tam teda samozřejmě pak dostat ještě nahoru. Tak, a vy hezky tadyhle budete padat. Jak já si usmyslím. Tak, dobře. Snad to teda půjde podle plánu. Tadyhle je co? Nějaký batoh? Fajn. Dobře, dobře, to bychom měli. Tohle je další zajatec. Támhle jsou ještě ti dva. Hlavně potichu. Tak, jak to vypadá zde? Tadyhle jeden, druhý. Tak, tohle to by nemuseli čekat, když tady tohle hnedka smáznu. Tak, dobře. A ještě jsou tu tihleti, sakra. Tak, pojď. Tenhle ten je down a teďka ještě tenhle. Tak, dobře. Doufám, že to tu je všechno pořešený. Tak, fajn. Hezky je tu takhle. Všechny osvobodíme. Dobře, dobře. To jsou dva a ještě teda tadyhle dva ostatní. Tyhle ty zbylí, tohle to je další. Tak, ještě zbývá jeden rukojmí, který je tadyhle. Tak, fajn, dobře, dobře. Tak, dostaňte se k tunelu. Snad tam povede nějaká cesta, aspoň. I když to teda vypadá, že nic moc, ale uvidíme, uvidíme. Tak, tadyhle, když to projedeme, jo, tadyhle něco málo vede. Tak snad to povede ještě k tomu tunelu. Tak, tohle to je nějaký most. No, snad nás to udrží s tou čtyřkoulkou a dostaneme se na druhou stranu. Tak, fajn, samozřejmě tady uděláme trochu hluku, ale co se dá dělat, nemůžeme tady strávit celý den. Tak, a tamhle nahoru. Dobře, dobře, let's go, můžeme to tadyhle rovnou vylíst. Tak jo. Let's go, jsme tu. Tak, zase opět teda do ruky luk. Tak, tadyhle se někdo nachází, nebo jsou až tadyhle? A tadyhle jsou všichni.
Dala se dokonce dva. Kurňa, to bude těžší. A tohle bude... Na tohle bude určitě potřeba puška. Tak jo. Zajistěte tunel. Tak, tohle to je jeden. No, můžeme vyzkoušet aspoň ten vrhací nůž. Tak, dobře. Tenhle ten je zničený. Tak, fajn, ještě zneškodnit tady tyhle ty, sakra, tady ten toho vydržel. Tak jo, ještě tady vy se ukažte. Tak, sakra, no. Pěkný. Tak, tuhle tu stranu teda bychom měli mít nějak pořešenou. Teďka ještě tu druhou. Tak, fajn, tady dokonce je RPGčko. Tak, kdo je ještě tadyhle? Jo, tadyhle je vrtulník. Tak, fajn. Sejmeme ten vrtulník. Tohle to by bylo a je to zajištěný? Jo. Tak, fajn. No, tak jo. Vypadá to, že po nás opět jdou. Tak fajn, hele, já jsem chtěl ale ještě předtím, než mě tadyhle zase odchytí, zajít na tuhle tu misi. Počkat, my to tu máme už někde hozený, ale nejsem si jistý, ne, my to máme mezi... no, prostě jsem chtěl zajít tadyhle. A tadyhle, kde se nachází ten medvěd. Semka. Tak, fajn. A odchytit si toho medvěda. Každopádně si nejsem jistý, jestli to tam je ještě dostupný. My máme nachytat toho... Máme chytit toho lososa, že jo? A to bylo někde tamhle, myslím. Akorát teda já nevím... Já nevím, jak tuhle tu misi znova spustím. Nespustí se mi to, když se tady promluvím, ha? Tak jo, tadyhle je zase nějaký ten vrtulník. Tak, chytej. Kruci. Dobrý. Tak, pořešeno. A vypadá to... Vypadá to, že tady se od nich asi nic nedozvím, co? To se dá dělat, no. Zdá se, že tadyhle už nic moc dalšího neuděláme, tak se mrkneme asi na tu preperskou skrýž tadyhle. Když už teda nic, no a snad tady ještě narazíme, no, na toho medvěda. Doufám, že se nám to nějak spustí, ale já nevím sakra jak... Já nevím sakra jak to, jak spustit...
Jak spustit tu misi, bla bla bla. Tohle to ne, co nesli sebou, tadyhle to není. Hádám, že to nebude ani tadyhle. Ha, no. Tak fajn. Dojdeme teda do té preperské skrýše. Tak, seženeme tam nějaký věci. Dobře, já se tady asi vypůjčím to auto. Takže tebe sejmu rovnou. Tadyhle je nějaký medvěd, ale tohle to on asi nebude. Tak. A jdeme se teda mrknout na tu skrýš. Tak, dobře. Jsme tu. Tak, co pak tady máme? Patálie s hangárem. Tak, najděte způsob, jak se dostat do hangáru. Nebudete mít nějakou cestu. No, tadyhle jsou dveře, ale hádám, že... Tak, na střeši něco hně. Viděl jsem jednoho z těch blablabla. Jasný, no. Tak to je rozhodně cool, ale jak my tam vylezeme? Hele, tadyhle nevede žádná cesta. Tadyhle jako nevyskočím nahoru. Kruci. Jak my se tam dostaneme, ha? Nejsem si jistý, ale... Tadyhle si nemůžeme zavolat ani žádnej letoun. Ledaže... Že bychom tam prostě vyletěli nějakým letadlem, ale... Po momentální chvíli teda nemám nic po ruce, sakra. Tadyhle po tom laně to asi taky nepůjde sjet a stejně ani nemáme možnost. Počkat, nemůžeme se tady něco dovíst? Tak, co tady máj? Něco vysokýho, potřebujeme něco... traktor, bla bla bla, tadyhle to bychom možná potřebovali. Tak, fajn, ale i tak si myslím, že to nebude stačit, kruci. Myslím si, že se na tu střechu nedostanu. No, dívejte se na to. Tadyhle fadne jako tady s tímhletím. Tak, jako můžeme to zkusit, ale zase tak vysoký to není. Tak, fajn, plus tady jako ani nemůžu doskočit nahoru. Dobře, tak tady asi vyletíme potom... Potom nějakým tím vrtulníkem či něco. Tohle to je právo na zbraň. Tak, ještě mrkneme teda na tenhle ten vedlejšák a... Tak si myslím, že máme splněno. Tak, je tady něco? Jo, tohle to je... Jo, tady potřebujeme chytit toho lososa, jasný. Tak, to možná zkusíme rovnou. Tak, jak ono se to navíjelo, ha? Tak, počkat, máme tady něco ještě, nebo... nejsem si jistý, tak jako tak to můžeme vyzkoušet. Tak, nahodíme to tamhle. Tak, jasný. Tak, uvidíme, co to bude tentokrát. My už jsme samozřejmě tuhle tu minihru hráli, ale kruci, já vážně nesmím spadnout tadyhle z toho můstku. Tak, ještě jednou. Tak, super, tohle už mi říkáte po několikátý. Tak, hlavně omezit ten pohyb ryby. No tak. Už ho skoro máme. Tak, losos. Novida. Tak, a tím pádem máme tady dostupnou tu misi. Blablabla.
Ne, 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 tohle to není. Kde je ta mise? Nejsem si jistý, každopádně tohle to máme. Tím pádem... Právo nosit zbraň. Tak, fajn, sleduju tu misi, nebo... Nebo ne, jo, tohle to jsou ty čluny, bla, bla, bla. A kde viděli teda toho? Kde oni ho viděli? Někde tadyhle. Tak, fajn, jdeme na to mrknout. Udělen bod talentu. Takže někde jako tady by se měl nacházet, nebo kde ho sakra viděli, ha? Tak, to je zase tohleto. To se jmenovalo teda... Tohle to ne. Já si nejsem jistý, je to právo nosit zbraň, že jo, ale... Ale kde ono to teďka to... Jo, tohle to je ono, kruci. Takhle, tak, skvělý. A máme se dostat zde. Dobře, hele, já si vezmu aspoň tadyhle tu čtyřkolku, když už nic. Tak, fajn. Je tohle to teda ono, nebo? A asi fakt nejsem jistý. Tak jako tak uděláme alespoň tuhle tu misi. A tím pádem bychom to měli hezky na finále téhle epizodky. Tak, fajn. Mrkneme na mapu. Tohle to odznačíme a jedeme zde. Tak, pojďme hezky. A zdravíčko, hoši, wow, kruci, už jsem ho málem měl. Tak, fajn. Hodíme si tadyhle automatickou jízdu, dojedeme tam a... Vádám, že tam asi najdeme našeho parťáka. Našeho budoucího parťáka snad, teda doufám. Tak, najděte. Někde tadyhle by měl být. Fajn, dobře. Tak, jdeme na to. Tak, jeden. Druhý. Tady tenhle ten sráč, ha? Nejsem si jistý, ale... Sakra, vydrží toho vážně dost. Co se to děje, ha? Dobře, jak chceš, kámo, tohle to už tak lehce nerozchodíš, tak, tohle to máme, teďka ještě vybít zbytek, tadyhle. No, teďka ho je najít, sakra, kde se nachází, ha? No vydá. No. Tak fajn, poměrně riskantní, ale zafungovalo to. Teďka ještě pomoct, aby ho neodvedli. Tak jo, ale kde jsou, ha? Tamhle. Tak pojďte. Jde se na to, uvidíme, jak se s nima poradí. No, vypadá to, že celkem hravě. Tak, fajn, toho posledního si podal on. A ještě jsou tadyhle, tak počkat. Tohle to je vyřešený. Tak jo, tamhle už otrhá na kusy. Paráda. No,
Tak jo. Hezky opatrně. Tak jo, tenhle ten je roztrhanej. A ještě máme tadyhle jednoho. Tak, fajn. No, let's go. No, tak jo, takže žádný cheeseburgery. Tak, super, a tím pádem ho máme tadyhle přidělenýho. Tak jo, kruce jsem nechtěl. Tak. No dobře, s tebou bude radost ničit outposty. A jít na nějaký nebezpečný mise. No, tak fajn. Pro dnešek už to teda bude kompletně vše, takže se vám tady tahle ta část líbila. Budu rád, když dáte like, popřípadě zrcháte mu kanál odběr, no a to už bude pro dnešek kompletně vše. Tak lidi, čaute.